Jak to tam tahá, ono to není vidět. Musí dokončit tata. No jak se to zapírají pod stoma. Něco z toho kapala, zkoušela jsem jí mačka, tam objeví se tam vždycky. A už takový, bych řekla, jako hustší. No, to potřeba víc vody, no. Vyšla z ní data, to placenta nebude. Já myslím, že mohl si ještě ne celá úplně, no. Jak mláca. Flek. Mláca je Mlácá dobytek. tamhle, ten druhý. Ten je taky hezký. Ten je krásný taky, no. Oni jsou hezčí jeden než druhý. Oni jsou tyhle totiž podobný a tenhle je jiný, že jo, jediný. Ten je po dědečkovi. Po dědečku. No, protože Baruna, máma Báry. Tyhle štěně